Vysíláme živě. Tak. Zdravíme. Zdravíme všechny. A kdo se na nás, kdo si nás pustil? My jsme Heru. Se nás někdo pustil, doufáme, že jo. My jsme Heru Fact Chocolate. A budeme vás provázet naší čokoládovnou. For those who are watching us in foreign countries, so we will speak only in Czech because we would like to make it like for Czech people, for Czech customers, and maybe, and that would be good from the beginning to say thank you very much to Stay Home and Eat Chocolate initiative, because it's really nice that something like this is possible to show all chocolate makers around the world. So, takže teď už budeme mluvit česky. Je to naše první vysílání živě, takže vůbec se nalekejte. My s tím vůbec nemáme žádné zkušenosti, nicméně budeme rádi, když vám tady aspoň touto cestou v této těžké době, kterou prochází všechny malé čokoládovny, všechny malé podniky, všichni podnikatele, kteří dělají v malém měřítku, tak prochází, a samozřejmě i ty velcí, to nemají jednoduchý. Takže my jsme rádi, že můžeme aspoň touto cestou vám ukázat to, co děláme my u nás v Čeči na Jižní Moravě, a pojďme na to. No a říkali jsme si vlastně, že bychom to pojmuli jako naši takovou exkurzi, jak tady děláváme vlastně klasické jako exkurze čokoládové, tak jsme si říkali, že v této době, kdy vlastně to nemůžeme udělat samozřejmě, tak vám to předvedeme touto cestou. Takže Michal vlastně většina v 90% ty exkurze dělává, takže vám teďka předvede, jak vlastně naše čokoládovna vypadá, co všechno plánujeme, a vlastně i jak se samotná čokoláda vyrábí, kdo u nás nebyl, tak se může podívat. Tak jdeme na to. Tak, super. My vás teďka vezmeme, možná to vezmeme tady zvenku ještě dál. Abyste viděli, když to tady odsud. My plánujeme vlastně, začneme úplně tam, kde bychom chtěli tady malinkou prodejničku a čokoládovnu. Ukázat lidem, takže trošku se nám plány bortí tím, co teďka nastalo, ale vidíme, věříme, že to všechno zvládneme, takže toto je vstup do naší do naší prodejničky, do takového malého showroomu, a vidíte, že se tady ještě na tom pracuje, to znamená, není tady nic, kromě levých zdí, ale tohle to by měla být naše prodejna, kde bychom chtěli prodávat čokolády, čokoládový lanýže, možná časem i nějaký dezerty, uvidíme, jak se to všechno podaří a jestli to půjde. Nicméně tohle to bude místo, kam všichni, ať už turisti, lokální návštěvníci, budou moct přijít a koupit si čokoládu. Teďka vás vezmeme vlastně do místnosti, kde děláme exkurze, je to taková naše degustační místnost. A v té degustační místnosti zase plánujeme nějaké ještě úpravy, ale všechno je teďka trošku zbržděné, nicméně je to věc, na které postupně pracujeme, a chtěli bychom si to udělat takový čokoládový ráj na Jižní Moravě. Chceme sem dostat lidi, kteří tráví čas. Takže teďka já to tady jenom zavřu. Jsme v degustační místnosti, která teďka je přeměněná taky tak trošku na místnost, kde pracujeme se stroji. Musí tělo sluníčky, že jo? Takže máme tady teďka mašinu. My sami vlastně, mimo to, že čokoládu vyrábíme, tak jsme si začali vyrábět sami čokoládový stroje. A tohle je melanžer, vy ho vidíte ještě dole v akci. A tím, že na ní pracujeme, tak ho máme tady nahoře, ale je to stroj, který je srdce naší čokoládovny, ale vidíte dole sáje, pracuje. A možná ještě potom řekneme něco víc o tom, jaký produkty prodáváme, protože samozřejmě tím, co teďka děláme, tak cílem je taky, abyste si vy jako zákazníci nějakou čokoládu koupili a dostali na ní chuť po tom, co vás tady provedeme. A proto možná bude dobrý, když půjdeme rovnou do výroby a u toho budeme povídat a budeme něco říkat o tom, jak jsme vlastně začali. Nicméně a jenom takové povídání si na suchu by nebylo. Takže pojďme se podívat dolů, pojďme se podívat do míst, kde vlastně tu čokoládu vyrábíme.
A my jsme taková čokoládna se sklepa, ona se jednou vyšel takový článek a tam bylo napsaný Herůvkovi. Takže pojďme se podívat do sklepa, jaký produkty děláme ve sklepě. Slupky, o těch se ještě budeme bavit. Tak jo, půjdeme teďka vlastně po krok po kroku a vlastně jakým způsobem vyrábíme čokoládu, to znamená jaký kroky v té výrobě jsou. My jsme čokoláda, která vyrábí boby přímo od kakavýho bobu a v Česku vlastně nejsme jediní. Je tady spousta čokoládoven, za to jsme moc rádi, protože je důležitý, aby čokoláda v kvalitě, která je skutečně kvalitní a dobrá, se rozšiřovala, aby jsme nejedli čokolády, které nejsou úplně dobrý a které nejsou kvalitní. A proto bychom vám chtěli vlastně tím způsobem ukázat, co všechno zatím za tu čokoládu stojí. Tak pojďme se podívat na to, jak vypadají kakaový boby. Já jsem si vzal kakaový boby, vlastně nakupoval kakaový boby z pěti organizací, z Guatemaly, z Dominikánské republiky, z Tanzanie. Mezi naše zásady, protože celé to naše podnikání, které jsme začali, tak vlastně stojí taky na určitých hodnotách. A my si říkáme, že vlastně chceme podnikat v rámci nějakých hodnot a jedna z těch hodnot zásadních je pro nás transparentnost. To znamená, dneska vlastně vy, když si od nás cokoliv koupíte, tak víte přesně, z kterých kakových bobů se to vyrábělo, můžete si tomu přečíst malý příběh a můžete se nás zeptat na cokoliv, my vám vždycky popravdě odpovíme, protože ta transparentnost je pro nás opravdu zásadní a klíčová, myslím si, že v tom podnikatelském prostředí bez České republice je hodně důležitý, aby jsme se o tom bavili, aby jsme to rozšiřovali dál. Pojďme teďka k tomu v té výrobě a zase zpátky. Prvním krokem, který děláme je, když k nám přijdou kakaový boby, který přichází teda v jutových kytlech, a já vám ještě ukážu vzadu a potom skládek, kde máme jutový kytle, tak je vlastně kakaový bob. Kakaový bob je na začátku a takhle my ho dostaneme od farmářů. Samozřejmě ta cesta k toho kakaového bobu není jenom u nás čokoládovně, ale je složitá vůbec na tom, u toho farmáře. A musí se fermentovat kakaový boby. Kakaový boby se musí sušit, musí se starat farmář o tu farmu. To je moc důležitý. A můžete se na to podívat potom i na našem Instagramu, máme tam nějaký videa, my jsme minulý rok byli v Belize, takže tam je spousta věcí popsaných, i farmáře, jakým způsobem žijou, takže to doporučuji se podívat potom tam. Nicméně, pojďme k tomu zpracování. Kakaový boby takhle přijdou, my nejdřív musíme rozstředit. Máme na to takové jednoduchou pomůcku, máme tady spoustu takových udělátek, za který vděčíme rodinným příslušníkům, strejdovi, který nám tady s tím strašně moc pomáhá. Takže máme tady takový třídič jednoduchý. Vlastně projedeme kakaový boby a třídíme boby, které vlastně jsou různě jiný. Příklad tady tenhle ten, je to malej bob, který vlastně nesplňuje velikost tak, aby při dalším kroku pražení se upražily boby rovnoměrně. Takže tímto způsobem my vytřídíme. Vtip je v tom, že já tady tyhle ty boby už mám setříděný jedno, takže tady těch defektních bobů, jak my tomu říkáme, moc není. Nicméně potom, co takhle protřídíme, tak vlastně jdeme pražit. Pražíme v troubě, my jsme si pro vás to pražení taky připravili, jak se vám to ukázat. V tento moment budeme pražit kakaový boby na jeden z našich produktů, což jsou Nibby. Vlastně Nibby je kakaový bob, který je upražený a je odsupkovaný, takže vy to uvidíte. A jakým způsobem to skutečně dělám. Takže pražíme tady v téhleté troubě a naše pražící profily
Naše pražící profily jsou někde od 110 do 130 stupňů. Snažíme se pražit kratší dobu, tak, aby ta intenzita těch bobů vždycky vynikla, aby ty boby se nestratily, nepřepražujeme. To je jeden z velkých rozdílů v tom, co dělají velký konvenční čokoládovny, který kakaový boby jednak přepražujou. Druhý způsob té výroby konvenční čokolády je, že kakaový boby vlastně oddělí kakaový máslo a prášek, který se potom alkalizuje. Prášek je zbavený všech pro zdraví prospěšných látek, jak jsou antioxidanty, tyhle věci. Takže v tomhle tom se to nedá vůbec. To, co si koupíte v obchodňáku, supermarketu, srovnat s tím, co si koupíte od malých výrobců, což je jako super, že tady v Česku jsou a že dělají něco takový. Takže my jsme jenom jedni z nich, my jsme samozřejmě jediní. Pojďme teda na to, já tady čekám, až se mě ta trouba rozehře. Takhle připravený kakaový boby do pražení. Dalším krokem, který potom bude následovat, kolik máme čas, jenom se ptám, máme 15 minut. Moment, no, 18 minut. Ano, tak je to super. Tak jdeme na to, takže dáme pražení. My běžně pražíme 6 kilo jenom v jedné troubě, ale teďka vlastně je to v pohodě na ten. Takže tohleto je proces pražení, teďka to tam necháme konkrétně tady nějakých 16 minut a Guatemala, La Chivas, Ancona kakao a jdeme na odsudkování. Já jsem si včera strategicky tady nachystal a napražil papleky. Krokem, který je důležitý k tomu, aby jsme vyrobili to naše čokoládu, tak je kakový bob, který my musíme odsudkovat. Dá se to dělat takhle v ruce, samozřejmě to bychom tady u toho strávili, když bychom měli odsudkovávat nějakých 20 kilo kakaových bobů, tak bychom tady strávili určitě celý den. A my na to máme tady tenhle ten stroj, a je to zase mašina, kterou jsme si doma sami udělali, která nám strašně moc pomáhá v tom, co děláme, takže pojďme na to. Já to tady nadávkuju. Tím odtah. Mati, čau. To je Matýsek. Mati, zamávej. Nejmenší pomocník, který takový době uznává, který na to kritizuje. Odsudkování. Cítíme frakce vlastně v tom stroji. Sudky se odtahujou. A tady už tam padají jenom kakaový nipy. To je to maso, jak tomu říkáme. To je to, co je v tom kakaovým bobu vnitř. A z tohoto my děláme čokoládu. Toto je kakaový nip. Vy si ho můžete koupit, je to strašně zdravý. A zdravý prospěšný. Dejte i ty samotný kakaový boby, které jsou teda fermentovaný. A jsou nepražený, a nebo potom v této formě. Pražený kakaový bob. Jo? Takže tohle to máme, my máme odsudkovaných asi 20 kg za hodinu, to mašina to zvládne a je to super. Sem napadají slupky. Takhle vypadají slupky, které používáme dneska buď na mlčování, no anebo spolupracujeme s pivovarem Zlatá kráva, který dělá čokoládový stouta. Takže pokud máte chuť na pivo, čokoládový pivo, Zlatá kráva, stout, a to super kohen. Takže to jsou možnosti, jak využít slupky. Jakmile my vlastně takhle odpustujeme, tak jdeme na další proces, zatím jim letí. Půjdeme dál, jdeme na tu výrobě. A to můžeme dát. Jdeme do toho, tady té místnosti, že to je srdce naší čokoládovny. Bohužel zase kvůli situaci, která je, my jsme teďka 14 dní zavření, neděláme, nevyrábíme a proto vám tady ukážeme jenom rychlosti ty stroje, zase jsou to stroje, které vyrábíme. Tam nahoře je nejnovější model, řekněme model 2019, a to jsou stroje, které jsou z roku 2016, jsem 2015, takže už opravdu hodně starý. Nicméně, tohle to je melanger.
si tu můžeš to tam ukázat dovnitř. A je to vlastně mlýnek, který mlecí kameny a čulový, který melou čokoládu, melou ty kakaový niby. Po třech dnech dostaneme čokoládu, která je krásně jemná. Když jsme začínali čokoládou, tak nebyla možnost pořádně koupit stroje, proto nás to vedlo k tomu si to navrhnout a myslím si, že dneska ty naše stroje jsou dobrý a hlavně pozná vlastně ta kvalita v tom, zná se ta kvalita v tom, že je čokoláda jemná. Existuje spousta jiných dalších možností, jakým způsobem se dá čokoláda dělat, ať už je to nějaký kulový mlýn nebo free roll refiner, ale to dneska není úplně jenom, jsme používali. Zpracovali jsme minulý rok asi 3 tuny kakaový bobu z těch 5 horičinek, takže ta kapacita, kterou tady máme, nám pohodně stačí. Ty stroje jedou samozřejmě 24/7, to znamená pořád. A teďka je po dlouhé době výpadek, no, takže vidíme, jak dlouho to bude trvat, proto budeme rádi, že budete kupovat naše čokoládu. Potom tu čokoládu v těch mlecích kamenech necháme mít 3 dny, přidáváme tam vlastně třtinový cukr. Tohle je třtinový cukr, který používáme, je to nativ z Brazílie. Není to lokální, je to třtinový cukr, my jsme se vyhodnotili, že třtinový cukr je pro nás ten nejlepší nasazení čokolády, nejméně ovlivňuje chuť kakaový bobu a čokolády. A proto máme tenhle super organizace, která se šetrně chová k životnímu prostředí. Nepálí tam prostě to, ale ty speciální spray je to úžasný, takže k tomu můžeme dát potom taky nějaký odkaz. Tak jo, to je stříve, co když děláme mléčnou čokoládu, používáme zkušený mlíko, když děláme kokosovou čokoládu, kterou máme taky v sortimentu, používáme kokos. Já jsem neřekl jednu důležitou věc, všechno to, co děláme, tak děláme bio kvalitě u čokolády. Bio je pro nás strašně důležitý, je to známka kvality, je to známka toho, že ten farmář nebo ten výrobce té čokolády k tomu přistupuje šetrně a opravdu tak životním prostředí je zase jedna z těch hodnot, na kterých my lpíme. Tak jo, pojďme dál, máme málo času. Přeskočil jsem důležitou věc a to je temperování. Čokoláda se vyleje z melanžeru po třech dnech. Čokoládu necháváme na to, že zhruba měsíc až 3 měsíce. Je to podle toho, jakým způsobem na to vlastně všechno nějak navazuje. A potom dalším krokem je temperace. Temperace je proces, kdy čokoláda je nalitá vlastně do tabulek a je krásně lesklá, křepává, probíhají tam různé reakce, kdy se krystaly vnitř čokolády odpojují tak, aby byla krásně křepává. Je hodně důležitý, jaký jsou teploty, takže my zdržíme čokoládu nějaký 50, my potom ji zvadíme na 30 a potom se zvýšíme na 30. Díky tomu tam proběhne reakce čokoláda krásně křepává. Takhle jdeme do lednice, v lednici tam čokoláda zůstane. Tak, teď jsme tady ve skladu, to už je poslední část, poslední místnost. Vidíte hodně obalů. Máme, já bych řekl, tady vidíme bloky čokolády, vidíme čokolády, které jsou stemperované, vidíme sklad, který máme. Nám přišly obaly, my jsme strašně vděční za to, že jsme mohli spolupracovat se studiem Hurricane and Butterflies. Řekl jsem to špatně, Butterflies and Hurricane. Míšo, promiň. A my jsme mohli pracovat na nových obalech, já tady jenom ukážu vlastně jeden z těch obalů. My jsme kompletně změnili design a tohleto je super projekt, který jsme realizovali s Patrikem Valtrem, s Cotr čokoládovnou, s Uncommon Cacao, kdy jsme dostali kakaový boby na plachetnici z Belize do Evropy. Je to vlastně tabulka Mission Zero, to znamená je to bez emisí kakaový boby, ukázali jsme, že to jde i cestou, kterou to šlo dřív, to znamená plachetnice dopravila kakaový boby. No a tady si můžete o tom všem přečíst. A to balení, které my jsme změnili, tak zase je vlastně v duchu toho, co já jsem říkal už předtím.
duchu toho, co jsem říkal už předtím. Tady zase s Eskou, jo, spolupracujeme, máme chleba a čokoládu. Ale to balení je v duchu ekologie, to znamená plně kompostovatelný, voskovaný papír uvnitř. Kompletně papírový, nepoužíváme žádný hliník, nepoužíváme žádný plasty, ale můžete si tu čokoládu rozdělat, můžete si ji dát a zase schovat do té krabičky a ještě se o tom něco dozvíte. Jo, takže tohle to je vlastně naše balení, naše nová věc, kterou jsme plánovali, že teďka pořádně rozšíříme mezi lidi a díky koronaviru vlastně na to jdeme tímto způsobem, jdeme na to online, takže nový obaly, Butterflies and Hurricane, super, bezva, úžasná práce, díky moc. A tady třeba můžeme ukázat jako ze spolupráce, co děláme. Děláme s levandulovou farmou, děláme levandulový čokolády pro levandulovou farmu, Staně Bízovská Bízová, úžasná spolupráce. A levandulová farma je ve Starovičkách, na lokální úrovni, oni nám dodají levanduly, která je v biokvalitě. My pro ně uděláme čokoládu levandulovou, hořkou, tmavou, mléčnou a jahodovou. V tom našem portfoliu samozřejmě máme i další produkty. Máme tam horkou čokoládu, ať už tmavou, ta je z kakaový bovu z Dominikánské republiky, Oko Caribe organizace. Máme tam mléčnou, jsem to ukázal obráceně, tmavá mléčná hořká. A ona ta barva je hodně podobná. Co je zajímavé, co se nás jako hodně často lidi ptají, proč ta čokoláda je taková světlá, když je to tmavá. Je to opravdu o té výrobě, o tom procesu té výroby, nepřepražujeme, nealkalizujeme a zachováváme živiny, antioxidanty, to znamená dneska v dnešní době já doporučuji, dejte si kakaový boby, fermentaci, fermentovaný kakaový boby, všechno co je fermentovaný, tak je zdravý, právě na to odkazuje třeba Eska, která hodně dělá s fermentovaným a potravinou. A jeste dobrou čokoládu, no, to je asi takový poselství, který bych možná vám dal. Budeme ještě a projdeme tady naši, já vám ukážu, že tady prostě nic nemáme, fakt tady nevyrábíme, takže v naší lednici nemáme vůbec nic. Mati, ty to natáčíš, to je super. A teď jsme v takové místnosti, kde děláme dorty, protože my neděláme jenom čokoládu, ale my jsme čokoládu, která dělá taky čokoládový lanýže, pralinky a děláme taky čokoládový dorty, čokoládový dezerty. A to všechno se odehrává tady, snažíme se to mít trošičku rozdělené. A ty čokoládový dezerty zase, my jsme možná jedni z mála jedinečně tady v tomhletom, že to děláme jenom z naší čokolády. My jsme 100% výrobce čokoládovna. A dneska jako je občas moda někoho, kdo udělá jednu šarži čokolády bean to bar a mluví o tom, že bean to bar, tak je bean to bar určitě, ale my jsme 100% bean to bar, na to jsme pyšní a je to pro nás filozofie, protože si myslím, že to je důležité se o tom bavit a protože ta filozofie je o tom pomáhat těm farmářům dostat sem kvalitní kakaový doby, které jsou pěstovány v biokvalitě a které pomůžou těm komunitám, které jsou na druhé straně planety a zároveň my budeme jíst dobrou čokoládu. Takže i v tom dezertu snažíme se dělat věci, které jsou skutečně jakoby maximálně možné míře kvalitní, dobrý. A řekl bych, že zdravý, možná zdravý, jakoby je to zdravá pochoutka. No já pokud si dá někdo čokoládu, tak rozhodně to malo výrobce, to, který udělá toho čokoládu, to udělá špatně. A to si myslím, že k tomu představení těch dortů a taky by stačilo. No, no já to tady nedělám, tady dělají holky, my dneska máme zaměstnaní. Jsme tady vlastně 4 dohromady a tak nějak se to snažíme dělat, samozřejmě tak krize na nás určitě dolehne, nicméně zase vidím sluníčko, vidím se to jako vtnout v tom, že každá krize může ty firmy, které to zvládnou, posílit a můžeme pokračovat dál silnější a věřím, že vlastně to povede k tomu, že lidi budou víc soustředit na lokální věci, na sezónní věci, to je taky třeba věc, kterou dorty děláme. My se snažíme dělat dorty a se sezónníma produktama, sezónní jahody, sezónní maliny, takže v zimě od nás nečekejte dort, který by měl čerstvý jahody. Apeluju na všechny influencery,
pečou a dělají, aby nepoužívali v zimě jahody z Afriky. A nevím, odkud to ještě. Dělejte je pořádně, dělejte je kvalitně ze sezónních věcí. Tak, jsme zpátky nahoře. Jaký máme čas? No, už na chviličku. Chviličku. Tak jo, já bych to možná ukončil. Tohle to jsou naše produkty, který dneska máme tak krásně zabalený. Ještě jednou Butterflies and Hurricane dělali super, super práci. Matýsku, pojď. Šup. A díky za to. Díky za to. Tak jo, super, super. Já myslím, že se můžeme rozloučit. Ty tu ukáž se taky. A kde to změníme tady? Maty, pojď za náma. Matýsek dodržuje a nosí roušku a taky držíme, taky držíme a to nařízení, roušky nosíme. Samozřejmě, když jsme tady doma, tak proto je nemáme, ale pokud jdeme někam ven, tak roušky nasazujeme. Tak to musíme zvládnout všechno, ale už se těšíme, až to opadne a až se zase všichni uvidíme a pojedeme dál. Tak se mějte krásně. Super a ještě jednou, thank you very much for the initiative like this. Čau. A kde se to vypíná? Ukončit.